den, milí diváci. Dnes bych u nás ráda přivítala astrologa Roberta Policara. Ahoj. Ahoj. Diváci už tě určitě znají. Ty jsi vlastně astrolog, vykládáš sny, numerologii děláš a ještě děláš toltecké orákulum, říkám to správně? Majský kalendář a vykládám z toltecké orákula. Tak. A dneska nás čeká předpověď na srpen z hlediska astrologie a majského kalendáře. Tak, povídej. Tak srpen, srpen je krásný měsíc. Vlastně podle klasické astrologie jsme převážně v období lva, jo, takže je dobrý vlastně oslavovat život a rozvíjet sebevědomí. Jo, to bych řekl, že může být pro některé lidi i v tom čase výzva, protože podle toho majského kalendáře, tak do 11. srpna bude vládnout ještě období Agbalu, což je noc nebo dům. Jo, a to je trošku malinko v rozporu s tím archetypem toho lva. Lev je sebevědomý, veselý, hravý, tvořivý, jo, což vlastně doporučuji se v tomhletom čase na tyhle ty na charakter jako soustředit, na tu tvořivost, vlastně rozvíjet se v tom, co vás baví. Ale vlastně, co se týká toho Agbalu, tak ten je vlastně v tom majském kalendáři spojený právě s rodinnou karmou, jo, s takovou tou náročnější rodinnou karmou. Je to vlastně karma předků, která nám občas může bránit v tom projevu. A vlastně v kombinaci toho vás s tím domem nebo s tou nocí doporučuju právě nebát se projevit tu svou jedinečnost, nebát se ukázat světu vlastně, v čem jakoby spočívají naše dary. Jo, každý je má jiný podle toho, jak se člověk narodil, tak každý má jinou historii, vlastně jak to rodinou, tak máme za sebou spoustu předků, je tam spousta darů a lidi třeba kolikrát si nevěří, jenom protože neznají vlastně ty příběhy těch jako předků, který už tu práci třeba za nás udělali a my můžeme čerpat z jejich darů. A někdy ty předkové samozřejmě udělají i nějaký ne úplně nedobrý věci, jo, ne záměrně, ale prostě jim třeba některé věci nevídou. A právě znamení Agbal je o tom, že se můžeme střetnout se stínem. Jo, a se stínem těch předků a uvědomit si, co se jim nepovedlo. A to, co vlastně pak řešíme za ně. Protože někdy se stává, že člověk prochází tím životem a dějí se mu vlastně věci, za které tak ani téměř nemůže, nebo nechápe proč. A ono to je právě tím, že je součástí těch předků. A to, co oni nezvládli, tak někdo v tom musí pokračovat. A když se ty příběhy poznají, což většinou u těch takových horších příběhů je, bývá těžký, protože jsou většinou ve skrytu. Lidi se neradi o ně baví, jo? Když někdo třeba někoho podvede, nebo je tam, nedej bože, nějaká vražda, jo, nebo nějaký jako hlubší tajemství drogy, alkohol. Myslíš jako v rodině? V té rodině, jo? Právě. V té rodinné karmě. Tak to se většinou dá pod kubereček a pak nás to ovlivňuje z toho podvědomí. Jo, a když neznáme ty příběhy těch předků, jaká byla pravda, proč vlastně ty předkové takhle žili, co je k tomu donutilo, protože většinou každý člověk chce být šťastný. A pokud mu to nevyjde, tak to není proto, že by nechtěl být šťastný, ale protože nenašel způsob. Jo, a když ty příběhy neznáme, tak jsme je nucený opakovat. A pokud děláme, že něco tam není a snažíme se to dát pod ten kobereček, tak se to projeví třeba v našich dětech. Jo, proto je dobrý mít tu odvahu a podívat se do toho stínu. A není lepší období, než Agbal, se podívat do stínu našich předků a využít právě toho období lva a vnést tam světlo. Jo, vnést světlo do té temnoty a v podstatě si navrátit tu sílu zpět, jo, která náleží nám. Jo, a můžeme i si rozpomenout vlastně na dary, který pak můžeme projevit. Proto doporučuji do toho 11. srpna, zvlášť 8. srpna bude novoluní ve lvu. A to novoluní ve lvu spadá na den byliny, což přeje léčení všeho druhu. Tak je dobrý si třeba udělat doma oltář, poděkovat všem
předkům, jo, z máminy i z matčiny strany. Dá tam třeba ten oltář květiny, jo, pokud ho člověk už ještě nemá, tak si ho vytvořit, pokud ho má, tak dá tam květiny, vodu, oheň, vonou tyčinku a vlastně poděkovat všem těm předchůdcům za to, že tady můžeme být, protože bez nich bychom tady jako neexistovali a ten život je velký dar a oslavit to, jo, protože lev je znamení oslav. Do toho 11. však člověk může pochybovat o sobě, jo, protože Akbal často zpochybňuje sám sebe, proto je dobrý právě s tím centrem solar plexu do toho 11. srpna jako víc pracovat a snažit se ho otevřít, jo, neuzavírat se do vnitřního světa, neschovávat se. No a od toho 12. do 24. srpna tak je další takové jako období, které už je veselější, protože sova nebo sup patří k jižním znamením a jich je v souladu s létem, jo, protože je to vlastně ta ohnivá letní energie, jo, tvořivá, tvůrčí. Ale ten sup je zase takový jako hodně hloubavý. Jo, je to vhodný čas pro rekapitulaci svého života. Jo, tentokrát se už nemusí člověk zaobírat tolik jakoby příběhem těch předků, nebo doporučuji se víc zaměřit na svůj příběh a uvědomit si, co no vlastně nás utvářelo individuálně. Jo, vzpomenout si na dětství, vzpomenout si, jakýma školama jsem prošel, jaký záliby jsem měl, když jsem byl malej, jaký učitelé mě nejvíc ovlivnili. Vlastně udělat si takovou rekapitulaci svého života. Tady doporučuji třeba i tu rekapitulaci dělat, nejen třeba si zapisovat poznámky, jo, a třeba si... Jako deník, myslíš vést? Vést si deník, to je super technika pro supa nebo pro sovu, ale zároveň třeba i napsat svůj životopis, jo, z pohledu svýho náhledu, jo, protože každý to vidí jinak, jo, ono. Je to právě často nepochopitelný pro lidi kolem, jak člověk sám vidí svůj příběh, jo, ten příběh. My si sami nějakým způsobem snažíme vlastně jako utvářet tak, aby jsme se v něm cítili dobře. Takže to chce hodně upřímnosti a je dobrý právě i třeba kvůli těm potomkům, co přijdou po nás, tak aby tady měli nějaký zdroje, jo, jako aby viděli třeba, jak jsme žili. Jo, protože co já bych za to dal, kdybych třeba něco takového našel po mém dědečkovi nebo po babičce, nějaký texty, jo, jejich myšlenky, ze kterých bych mohl čerpat tu moudrost. Jo, takže ten sup, nebo období té sovy, sova a sup, to je vlastně jako dvě jména pro jedno znamení, tak je to ohledání moudrosti, která vychází z minulosti. Jo, můžeme čerpat moudrost z různých směrů, které tady už byly, jo, ať je to šamanismus, nebo buddhismus, nebo yoga. Jo, vlastně tam už záleží na tom, třeba kdo inklinuje k určitý kultuře, protože každý má trošku jiný vnímání, jako, cítění. Jiný cítění a přitahuje prostě jako jiný způsob toho náhledu na život. A to může být ovlivněno právě i minulýma životama. Jo, takže je dobrý si najít to svoje a napsat třeba ten životopis. Napsat si svůj vlastní životopis a nechat tady třeba těm potomkům něco, z čeho by mohli čerpat. Jo, ale hlavně to píšeme pro nás, aby jsme viděli vlastně ten náš příběh. A období sovy je dobrý na léčení traumat, kterými jsme prošli právě skrze naše dětství, skrze naše minulé vztahy, skrze různé okolnosti, kterými život oplývá, jo, život umí překvapit. Jo, takže uvědomit si, co nás nejvíc utvářelo a pomocí dechu, nádechu a výdechu, hlubokého nádechu a výdechu si tu energii znova vrátit. Jo, třeba pokud jsme třeba někomu dali hodně energie, tak si ji pomocí dechu zase navrátit. Pokud jsme se nechali někým vnucovat jiný názory, tak může se vrátit. Jo, jako s tím vědomím, že to není jako nějaký ping-pong energetický, že bychom se mstili, že když byl na nás někdo zlý, takže my mu tu negativní energii vrátíme. Je to spíš o tom pročištění.
a uvědomění si toho, že vlastně vracíme čistou energii. Jo, takže nic, to se dá dělat dechem? To se dá dělat dechem, ale je to právě dobrý. Při tom vracení se do těch vzpomínek, které jsou traumatické, protože ten dech dokáže dobře pracovat s pocitama a dokáže od nich odebrat ten negativní náboj. Jo? Protože když člověk jako si představí ty obrazy, kterými prošel a zároveň do toho dynamicky dýchá, tak v podstatě si tu energii vlastně nějakým způsobem pročišťuje i emočně. Jo? Takže to je taková technika, kterou doporučuji vyzkoušet, s tím, že samozřejmě je víc přístupů, existují speciální dechy a záleží asi z jaký tradice. Tohleto cvičení pak člověk třeba najde, jo, ale zdroje jsou třeba v knihách od Castanedy nebo je třeba Miguel Ruiz, ten mladší, myslím, tam o tom píše, tak je tam jako naznačená technika a nějaký žákyně od Miguel Ruiz, taky tam vlastně v těch jeho zdrojích jsou jako různý jiný způsoby, jak Viktor Sanchez, který třeba vytvořil toltecké orákulum, s kterým rád pracuju, tak ten napsal knížku Rekapitulace, takže to doporučuji třeba jako se na ní podívat a vzít si z ní inspiraci a vyzkoušet to. Pro srpen. Pro to období od 12. do 24. No a protože ten deník, to si řekla hezky, to je skvělý nástroj, jak pracovat se svojí vlastně i s novou pozorností, protože tím, že se člověk rozpomíná na uplynulý den nebo na uplynulou noc, tak ta vzpomínka v podstatě trénuje paměť, která je důležitá při vybavování třeba snů nebo toho, co bylo. Jakmile člověk v dnešní době hodně pracuje, tak často unaven spadne do postele, všechno zapomene a jede na takový autopilota. Takže je dobrý si právě ten čas na shrnutí dne a třeba večeru se napsat, za co je člověk vděčný, tak je dobrý si to jako udělat. Člověk takhle trénuje tu pozornost, že ji dává správným směrem, protože vděčnost je pěkná. Že? Takže když se člověk zamyslí, co ten den mu dal a za co může být vděčný, jo, tak tím vlastně cvičí i tu pozornost. A to si zapíše. To si člověk zapíše, mm-hmm, třeba 5 bodů, jo, aby to nebylo nějaký nelidský úkol, že třeba 3 stránky denně. Jo, stačí třeba i 0,5 stránky, ale hlavně by to bylo každý den. Jo, ta pravidelnost. A pravidelnost je lepší než nějaký jako výbuchy, aktivity. No a ta poslední část srpna, tam vlastně ještě dobrý zmínit, že vlastně 22.8. je úplně jak ve Vodnáři. Vlastně tam je zajímavý, že úplně jak ve Vodnáři teď on byl vlastně dvakrát, jo, že byl v červenci a bude vlastně 22. srpna. Je to na posledním stupni Vodnáře, takže je dobrý si ten čas uvědomit právě jakoby svoji jedinečnost v rámci skupiny, ve které se ocitáme. A jakož ten úplně spadá na den smrti, je dost možný, že si uvědomíme, že s některýma lidma třeba nemůžeme dál pokračovat. A tak i když je máme rádi, tak vlastně třeba zjistíme, že sdílíme trošku jiný názory a uvědomíme se, že ne všude můžeme být. Že je potřeba si vybrat lidi, s kterými se cítíme dobře a není třeba někomu něco dokazovat, nějaký skupině lidí, která má třeba nějaký dogmatický názor nebo tak. A od toho 25. srpna do konce měsíce, tak tam je už období vody a to je o odpuštění. Jo, vlastně sám sobě očištění třeba fyzického těla. To už spadá vlastně na znamení Panny. Takže je to dobrý čas na očistu těla pomocí nějakých různých oblíbených detoxikací. Jo, každý zase může v dnešní době těch možností hodně, tak ať si vybere každý tu, která mu funguje hezky. Ale je dobrý určitě ten čas završit nějakou očistou těla. Takže takhle, no, takhle bych asi ten srpen shrnul. Takže. A mě ještě napadá otázka. Vlastně na začátku si říkal ta rodinná karma. Jak zjistíme, co třeba negativního máme v té rodinné karmě? Jak na to přijít, abychom s tím mohli pracovat? Tam je dobrý vědět, že třeba v dnešní době existují rodinné konstelace. Jo, to je docela směr, který už zná spousta lidí. A je to skvělý nástroj, jak odhrnout tajemství toho, co bylo, aniž by jsme byli závislí na rodinných členech. Jo, protože
vlastně nepotřebujeme k tomu rodiče, takže i když třeba někdo je ze zkumavky, tak v podstatě díky rodinným konstelacím se toho může hodně dozvědět o svých předcích. Mm-hmm. Jo, a většinou ten akt, když člověk už jenom jako tam dojde na takovouhle terapii, je to vlastně inspirovaný africkýma šamanskýma rituálama, takže má to v sobě zase jako takovou jako šamanský pozadí, takže proto se tam dá komunikovat vlastně s mrtvýma, jo, protože v podstatě ta technika umožňuje mluvit s předkama, kteří už tady dávno nejsou, jo, pomocí lidí, s kterými vlastně jako tu konstelaci tvoříme. Takže člověk, který třeba vůbec nezná svý rodiče a vyrůstal v sirotčinci, tak když dojde na rodinný konstelace, tak je dost možný, že pak shodou různých synchronicit a náhod se k té rodině dostane. A nebo aspoň najde klid pomocí tohohle rituálu. Najde klid, který třeba nikdy v tom životě zatím nenašel, protože ten akt toho, že si to člověk vyříká, že tomu dá ten prostor a že to má sílu, může být dostačující k tomu, aby člověk se tím už přestal trápit, tím, co bylo v minulosti. A tady je důležité vědět, že právě ty příběhy, které neznáme, tak nás podmiňují. A někdy vlastně vláčíme balvan, který vláčet nemusíme. Ale je dobré vědět, co tam je, aby jsme to mohli odmítnout. Jo, tam ty dary předků vlastně člověk může přijmout a může je odmítnout, ale nemůže člověk odmítnout nebo přijmout to, co nezná. Proto je dobré vlastně tomu dát nějakou formu, aby člověk věděl, co přijímá nebo co odmítá. Mm-hmm. Takže rodinný konstelace doporučuješ? Doporučuji rodinný konstelace a pak třeba žádat ty sny. Jo, pokud by člověk vlastně jako se bál na konstelaci, taky jsou jako z mý praxe lidi, kteří třeba nechtějí být součástí skupiny cizích lidí, tak za prvý jsou určitý koncelátoři, kteří to dělají osobně, jo, takže není tam vlastně... Třeba skupina? Není tam skupina, je tam jenom ten konstelátor a dokáže se do těch konstelací postavit a v podstatě zprostředkovat tu energii těch předků. A pak jsou tady sny, že ty vlastně je dobrý žádat o cokoliv, protože tam není žádný omezení, takže vlastně s předkama se člověk může potkat i skrze svoje sny. A to mi přijde úplně jako takový jako nástroj, který když už vyjde, jo, protože člověk někdy musí žádat hodně dlouho, jo, někdy třeba i měsíce, jo, protože tam je to hodně o tom úsilí, že člověk opravdu, když prosí, jak se říká, když člověk tluče, tak mu bude otevřeno, tak by se člověk neměl zdávat jenom tím, že pětkrát třeba požádá sny a nic se nestane, takže to nefunguje. Jo, měl by člověk žádat ještě víc, až se to stane. Jo, nebo se stane nějaká synchronicita v životě a vlastně najednou třeba někdo někoho potká a ten mu s tímhle tím tématem pomůže. Protože ty konstelace se vlastně dějí neustále. A tohle vlastně potom, když zjistíme teda tu rodinnou karmu, tak ji můžeme očistit teda, teď jsem to zapomněla přesně to období, ale začátkem srpna, že jo, se říká. Já si myslím, že to můžeme dělat kdykoliv. Jo. Nicméně začátkem srpna v té první dekádě je na to zvlášť vhodný období, protože se můžou vyvalovat témata, které souvisejí právě se stínem našich předků. A tam se na to můžeme zaměřit. A samozřejmě, když to období přejde a cítíme tu potřebu, tak nemusíme čekat na další období akbalu, ale... jo, ale můžeme pracovat průběžně. Já si myslím, že právě tyhle ty, jo, celý ten srpen je pro očistu vlastně toho, co bylo, výborný. Jo, takže jako je dobrý se zaměřit na zbavení se svého starého já a vybudování si vlastně svého nového já. Mít tu odvahu skočit do nějaké jako nový představy toho, kým bych chtěl být. Tak jo, tak děkujeme moc a těšíme se na srpen. Děkuji. Tak děkujeme.